čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm schodů. Super. Tady mám klíče. A tady super. Může by bylo doma. Erdek. A nějaká roštěnka. To bude asi sousedka. A měl bych se někdy stavit na kafe. Jsi se koukal na televizi. Trochu odpočinout. No, ve škole je to záběr. Rydalkáč. A páda. Tak. That looks like your rabbit. Oh, yeah. That looks like a monkey. No, Dad, that looks like you. With delicious milky chocolate. The fascinating evolution. Hands informations. Great social abilities. Smart and skillful. And seeing is believing. Nějak mi vyschlo v krku. Půjdu si udělat čaj. Ups. Celkem zajímavý ukázky. Jsem celkem zvědavý na toho knihomala. Ale mám o něj takovou určitou představu. Bude to nějaký solidní borec s notebookem, to je přece jasná věc v dnešní době. Notebook mít. A bude si tam sepisovat nějaký svůj super plán, kterým vydělá miliony. Jen aby neskrachoval. No, v dnešní době je to celkem možný. Přece je ta krize. No, už mám čaj konečně. Tak a hurá zpátky k televizi. Už aby tam byl nějaký film. Nevím, že dneska ty reklamy trvají snad 15 minut. A palí, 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 palí. Rychle položit. A paráda. A tak uvidíme, co bude dál. Máš pomoc v nouzi? Něco ti chybí? O něčem nevíš? Scháníš dárek na Vánoce? Kam na dovolenou? Jak se vypořádat s rozchodem? Jak vydělat prachy? Kde koupit univerzální ovladač? Chcete si pořídit domácího mazlička? Plavete v problémech? Vybíráte auto? Nevíte kam do zoo? Nebo se vám snad ucpal záchod?
tím vším vám pomohu. Já a můj magický informační systém